Představte si, šli jsme na ryby s Lukášem, dali jsme tam zelený nymfy a jak to může krásně prostě fungovat. Co byl Lukáši? Krásná. Krásná je. Ty jo. Krásná ryba, krásná bojovná, takový švédský styl. Sluší nám to? Krásná, krásná. Tak ji tam pošleme. Královna leknínu. Je? Ano. Je to síla, viď? Tady má plovoucí koberec tady. Pěkně. Ještě, a jinak jsem trošku zpamatovat, jo? Žehnám jí. Super. Pecka. Je doma. Ty vole, to je vokoun. Pojď. Hele. Pokouše mě! No, to jsem čekal větší. Promiň. Promiň, ale myslím si, že o tohle tu srandu jde. Jo, ty jsi neměl zaplay, ale já jsem ti to celý nahrál. No už. Ale když jsem na takovýhle koťátka, ty se ani nešáhá, tak jsem rád, že je pryč. Nebo asi jo, podle mě to nahrálo 31 vteřin, ne? 31. Takže to bylo hence. Wow! Yeah! Yes! Ty vole, ukáž to! Wow! Díky moc. Ty se rozvlnila na jednu hladina. To se vůbec nedá chodit. Wow. Kamaráde. A víš co zblajzla, jo? S trnem jsem tam šopnul tohle. Zvládnou nymfu. 15 jsem dal. Asi. Je to ta větší, ne? Jo. 15 nymfa. Trošku trnu, tady dal jsem ho víc doleva. Tak tam může mít taková ryba, 80? Ne, 70 bude nějaká. 70. Tak kamarádi, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Je to takový jedno pěkný zase bájů po nějaké delší době a udělal mi to hroznou radost. Lukáši, co se ti tu nejvíc líbilo? Ale líbilo se mi na tom, že voda no, tak je nová pro nás. Pro nás neobjevená i pro všechny ostatní. Ale každopádně, co se mi na tom líbilo, to, že konečně už ty štíky jsou aktivní a opravdu nedají ti nic zadarmo a rád jsem si to připomněl, jaký to je prostě zdolávat nějakou pěknou hezčí rybu. Ale nedají ti nic zadarmo, to je pravda, ale kolik jsme jich nezasekli kvůli tomu, že jsme chytali s offsetama nejdřív, nebo s žabí nástrahou? No vždyť ty jsi přišel takhle o tři ryby, jo.
to bylo strašně záběru, pak jsem tři měl na prutě a... A upadli. Přesně. A zjistili jsme, že prostě fungovaly 15 cm nymfy. A to bylo super, já jsem jí vzal totiž nechtěně do ruky a dal jsem jí tam a teď to viděl. No jasně, ale žádná jigová hlavička prostě chce to vyvažovací trn, nebo dovažovací trn a zároveň jenom provlíknout na háček. A je to. Nejlepší seta, protože tady byly jenom vrstva lekninu, že jo, a z toho ty štiky vždycky vystřelili. No, tohle to je voda plná zelí, ale jako opravdu v tomhle tom chytat, to jako tohle to miluju, protože každá ulovená ryba, no tak to je důkaz toho, že rybař je dobrý. tady jo, no, každý jsme chytili jednu, viď? No, jasný. Ale plovoucí koberec je tady, takzvaně, no. Že jo. To jdete normálně trávu, on má jako se vám plní trávu, jako by to byla voda, to je boží. No a brodili jsme to, nás taky hodně baví. No a hlavně ty souboje, když už ta štika kousne, tak opravdu potřebujete silnou šňůru, silný lanko, který prostě má, já jsem tam dával lanka na 15 kilo. A potom samozřejmě silný prut. Silný prut. Prut. Silný prut. Ale všecko prozradíme v další videí, kdy budeme na to připravit. Dneska to byl fakt jako takový jako lehký objevování s jednou nástrohou potom. No je to tak, jo. Já jsem pokoucený tady od komárů. A my jsme všechny věci měli na břehu, takže nějaký experimentování úplně nehrozilo. Když jsme s sebou neměli jako nic. No a příště zautočíme se štikovýma nástrahama a rozjedeme to. A možná to i vokouni. Viděl bych toho nápodobně. Nezapomeň dát like, odběr, pokud jste ještě nedali. Napište komentář. Co si o tom myslíte? Nebo jestli už jste někdy taky vyčaroval štiku, třeba na soukromé vodě. Uvidíte. Dejte nám vědět. Tak jo, mějte se a u dalšího videa. Ahoj. Čau.